učitelko, já jsem dostala třídní dudku. Tak to se ti nedivím. No, co jsme se dozvěděli, ty nám to asi neřekneš, Křidálko. Já jdu nahoru za panem ředitelem. Vy tu nic neproveďte. Už tak jsem na vás zlá a zlobím se. Dobrý den, pane řediteli. Já se omlouvám, že holky přišly pozdě, oni byli totiž nakupovat. Jak mohli nakupovat, když měli učení? Já se strašně hodně omlouvám. Ta jedna, tak ta třpitivá, nebo ta Křidálka? Ano, má třídní dudku. Teda ředitelskou. Ona to řekla špatně. Ty dvě mají zatím jenom třídní. Dobrá. Holky, vy dvě máte třídní a ty máš ředitelskou. Ještě horší. No. Svět se nezhroutí. Jdeme se podívat, jaké máte známky. Takže si sundám toto. Tak. Kytičko, ty máš 2 dvojky a zatím 1 jedničku. Je to výborné. Ty, Vonko, máš samé, akorát 1 mínus, 1 hvězda a 1 hvězda. Skvělé. A ty, Křidélko, ty máš samé 5. Jsi nevzdělaná a prostě takhle chceš jít na vejšku, takhle jsi vystudovala, uč se. Jinak z tebe nebude pořádná holka, aneboli žena. Dneska vám pošlu knížku a vy budete s ní číst, což je tahle. Je to knížka o konících. Přečtěte si ji, nahlas budete číst a já uvidím, jak čtete. Aj ty, Křidálko, zvedni se. Tak. A budeš číst 2 stránky. Vy 2 zatím jenom 1. Možná se ještě rozhodnu. Čtete. Byl jednou jeden kůň, který měl zlatou hřívu a bílé kopyta. Dále čteš hrozně. Tu máš, Vanko. Včera bylo právě poledne a nějaký střelec ho omylem zasáhl do kopyta. Kopytu mu upadlo a běžel dál, protože mu narostlo další. Stop! Krásné, nejhezčí. Teď ty. Včera měl krásné zlaté kopyta. Stop! Koktáš! A to máš ještě přečíst stránku. To bude hrozné. Zítra si vás vyzkouším. Učte se doma. Nechci být přísná, ale vy mě nutíte. Zítra co? Zítra uděláte zase co? Přijdete k autobusu, vemete lístky a ukradete 800 korun? To jsou s váma problémy, holky. Ona je blbá, uče. Souhlasím. Holky? V příštím díle uvidíte. Holky? Co si tu tam šeptáte? Nic, paní učitelko, jak jste výborná. To doufám. Konec.